Dneska se nacházíme tady na soutoku Ostravice s Pavle? To je s Lučinou. S Lučinou a lovíme na voloňku 6metrovou a na váze máme číslo 12 nebo 14 a používáme tostový chleba, nějaký červí k tomu. No a potom samozřejmě tady jsem vám ukazoval ten speciální kýbel, jo, ten plastový, který by měli ti výrobci domyslet, jak to nosit, protože už mi bolí zase záda. Takže tady k tomu, jo. To se dělá recenzi dneska, klasická šestka, splavávat, broček dávám tady dolů, to můžu ukázat zblízka, jo, aby ten tousták se neznášel, takže takhle to vypadá nějak a musíte to tahat prostě těsně nad nebo podně. No a to tak všechno a lovíte ryby. Tak jo, ahoj, bye bye. Dobrý. No a takhle to pěkně splaváváte. Tam jdete splaveček, já nevím, jestli to bude vidět na té kameře. Mám ty speciální bolo splávky, které samozřejmě dneska po tom testu zase nevyhovujou, protože gramáž nesedí, jo, tě splavku. Takže jsem zase přišel na určitou chybu, jo, že gramáž nesedí na splavcích. Takže tohle je 4 gramový splavek, ale ve skutečnosti je to 2,5 gramový splavek. Takže takhle to funguje teď. Já jsem zaběr trošku níže, uvidíme, jestli tam ty ryby budou. Oni se samozřejmě pohybují, ryba plave, takže takhle to prostě funguje. Tak tady máme první rybu. Pepa zase nechytá, protože tady ho Pavel musí poučit, že jo, toho velkou egoistu Pepíka. No a teď ho podebírám. Op. A jdu, já jsem jak tanker. Krásný. Vyfocí ho. Jak tanker. Tu má ten konec, vole. Počkej, vole. Máš? Má ho krásně v koutku. No, ukaž mi, jak to máš navazané, aby jsem věděl. Pepa, aby mohl na internet dávat videa. Máš? Dobré, můžu pušťat? Jo, teď už jo. Dobré, pouštíme. Tanker. První. 1-0. Ahoj. Papa. Čauky, mňauky. Hotovo.